Starý dům na okraji Černého lesa měl být pro Elenu a Marka novým začátkem. Marek, věčně zaneprázdněný architekt, v něm viděl projekt života. Elena v něm však od první noci viděla jen past. Tady je příběh, ze kterého vám naskočí husí kůže. Dům, který nikdy nespí. První týden byl klidný, až na to zvláštní praskání v podlaze, které se ozývalo vždy přesně ve chvíli, kdy Elena zhasla v ložnici světlo. Marek se tomu smál. Prý si dřevo sedá. Ale Elena věděla, že dřevo si nesedá v rytmu lidských kroků. Jednoho večera, když byl Marek na služební cestě, si Elena čistila zuby. Koupelna byla plná horké páry. Když utřela zamlžené zrcadlo, aby se na sebe podívala, stuhla. Přímo za jejím ramenem v odrazu zrcadla stála postava, vysoká, vyzádlá žena v potrhaných šatech. Její obličej byl jen černou prázdnotou. Elena se otočila. Nikdo tam nebyl, ale když se podívala zpět na zrcadlo, na čerstvě utřeném skle byl otisk dlaně zevnitř. Noc na to Elenu probudil zvuk tekoucí vody. Sešla dolů po schodech, které pod jejími bosými nohami ledově studily. V kuchyni byl puštěný kohoutek na maximum. Elena ho s bučícím srdcem zastavila. V tu chvíli se za jejími zády ozvalo tiché chraplavé děkuji. Prudce se otočila s nožem v ruce, ale v místnosti byla tma. Najednou se otevřely všechny dvířka v kuchyni a začali o sebe mlátit. Elena se lekla, vykřikla a utíkala z kuchyně pryč, zatímco za ní rány pokračovaly jako kulometná palba. Třetí noc už Elena nespala. Seděla v posteli s rozsvícenou lampičkou a čekala na ráno. Marek se měl vrátit každou chvíli. Najednou ucítila, jak se madrace pod ní prohnula, jako by si k ní někdo přisedl. Marku, zašeptala naděje plně do tmy. Odpovědí jí bylo jen tiché, sípavé dýchání, které nevycházelo z postele, ale přímo spod ní. Něco ledového jí chytlo za kotník a prudce škublo. Elena se zapřela o čelo postele, srdce jí málem vyskočilo z hrudi. Lampička na nočním stolku začala šíleně blikat. Elena se sebrala a v panice se podívala pod postel, připravená čelit útočníkovi. No, pod posteli nikdo nebyl. Ale když se posadila zpět, v šeru u stropu uviděla tu postavu. Visela tam, přitisknutá ke zdi, jako pavouk a dívala se dolů s ústy otevřenými do nepřirozeného černého úsměvu. V ten moment se rozletěly vchodové dveře. Eleno, jsem doma, zvolal Marek. Elena chtěla vykřiknout, ale postava na stropě si přiložila dlouhý kostnatý prst k ústům. Ozvalo se celým domem. A pak v celém domě naraz praskly všechny žárovky. Tma. Tma v domě byla tak hustá, že se dala krájet. Marek stál v předsíni zmatený prasknutím žárovek. Ale Elena cítila, jak se ta věc na stropě nehybe. Jen tam visela a sálal z ní nepopsatelný smutek smíšený s hrůzou. Elena se nepohnula. Věděla, že kdyby vykřikla, ta bytost by zmizela zpět do stínu a ona by se nikdy nedozvěděla pravdu. Místo útěku udělala něco, co ji samotnou překvapilo. Natáhla ruku do prázdna pod stropem. No, postava se nepostavila k útoku. Místo toho se z jejich prázdných očních jamek vykutálela slza, která se ve vzduchu vypařila dřív, než dopadla na zem. V ten moment Elenou projela vlna cizích vzpomínek. Viděla ten samý dům, ale zářící novotou. Viděla ženu u psacího stolu,
jak zoufale něco dopisuje, zatímco venku zuří bouře. Viděla plameny a cítila kouř, který ji dusil. Elena pochopila. Tenhle duch nebyl agresor, ale vězeň. Marek chtěl zavolat elektrikáře a ráno dům opustit, ale Elena ho zastavila. Něco tu chybí, Marku. Něco ji tu drží. Elena si vzpomněla na otisk dlaně v koupelně. Nevedl ven, ale směroval k ventilační šachtě za zrcadlem. S Markovou pomocí odsunuli těžké zrcadlo. Za ním v prachu a pavučinách našli dutinu cihlové zdi. Elena do ní sáhla a vytáhla plechovou krabičku s rezivělou a horkou na dotek, jako by ji právě vytáhli z ohně. Uvnitř krabičky ležel svazek dopisů a starý, ohřezlý medailonek s fotografií malého dítěte. Nikdy se nedozvěděli, že jsem ho zachránila, zašeptal ženský hlas přímo u Elenina ucha. Elena si uvědomila šílenou pravdu. Před 50 lety dům vyhořel. Žena, která tu žila, byla obviněná, že v plamenech nechala své dítě a utekla. Celé desetiletí historie nenáviděla, ale pravda byla v krabičce. Byl tam dopis od adopční agentury a potvrzení, že dítě bylo v bezpečí už týdny před požárem. Žena zemřela při pokusu zachránit tyhle důkazy, aby očistila své jméno. Elena vzala dopisy a medailonek do obývacího pokoje. Zapalila svíčku a nahlas přečetla jméno té ženy i pravdu o jejím dítěti. V místnosti se náhle prudce ochladilo. Záclony se rozvlnily, i když byla okna zavřena. Postava se objevila přímo před Elenou. Už nebyla děsivá. Její rysy se vyjasnily. Čern v obličeji zmizela a nahradila jí tvář vyčerpané, ale šťastné ženy. Žena položila svou průsvitnou ruku na Elenino rameno. Ten dotek už nemrazil. Hřál. Poděkovala pouhým pohledem. Najednou se dům rozvibroval hlubokým tónem, jako by zazněl obří kostelní zvon. Postava se začala rozplývat v tisíce malých světýlek, která vyletěla komínem vzhůru k hvězdám. Když se světla v domě znovu sama od sebe rozsvítila, tíseň byla pryč. Dom už nepůsobil jako vězení, ale jako domov. Elena se podívala na Marka, který na ní nevěřícně zíral. Už to nebude strašit, řekla Elena tiše a položila medailonek na krbovou římsu. Jen nás chtěla poprosit, abychom nezapomněli na pravdu. Měla Elena pravdu v tom, že ji duch vybral záměrně, nebo to byla náhoda, že se do domu nastěhovala zrovna ona?